malý parkoviště párové. Vánoce, ty vole. Zlatý dům. Jenomže ty mladý holky nenakupujou, ty nakupujou později, co? Jo. Že bychom tady nějakou obšťastnili nějakým dárečkem. Ale tak ten má prachy, ten nakupuje pořád. A to si k nám nesedne. Sedne. Hele. Pravá. Co? Rovnou jdi do toho, to je bude jaká bába, jestli to otočí, počkej. Se otočí a bude 600. Dobrý den, Sešo. Dobrý den. Dobrý den. Co pak tady hledáte? Ale auto, já si to neumím vysvětlit, tady jsem stála, už tu najednou není. Vysvětlujete? A jste si jistá, že jste přijela autem? No, samozřejmě, že jsem přijela autem. Nebo jsem plný kvíli autobusem. A nevodil vám si někdo, manžel, přítel? No, manžel je na služební cestě. Aha. Zjistil, tak pojďte, my vás nevíme dovnitř a najdeme ho s váma. No asi ne, jako to najdu i odsaď zvenčí, ale je to divný, protože jsem stála tady někde. No. A že je máte? No klíčky mám. Máte? Nemůžete vidět klíčky. Pojďte k nám, vám ho najdem. Co máte za káru? Co máte za auto? No Audinu mám a trojku modrou. No tak vydržte, vše vidoucí oko se podívá. Nevidím. Hele, ale ono to parkoviště je docela velký. Strany. Nechcete tady hodit po parkovišti? Ne, tady jsem určitě stála, to je nějaký. To mě se stalo taky hodněkrát, že jsme normálně šel do jiné uličky. Jo, no, to já si myslím, že stojím dobře. Tak jste byla tady nebo tam? No tady v Asku, to teď podevřeli, tak se podívat, no. Jste jaká zvatera, nechcete pomoct, protože my jsme tady od toho, abychom vám pomohli třeba. Jsme pomáhat a chránit. No, to je výborný. Hlídáme parkoviště tady toho nákupu. No a policajty jste volala? No na policajty jsem ještě nevolala, teď tak jsem přišla, no. Pojďte, my vás tady provezem po tom parkovišti, když ho najde. Máte telefon? No to telefon, já jsem vyrazila narychlo, nemám se volat. Telefon je v autě. Ale tak my když tak máme telefon, zavoláme policajty, jestli ale, chcete, to mi pomůže. Ale já mám nápad, taky vemem dovnitř, projedeme tady pořádně to velký parkoviště. No. A když taky nějak pomůžem. A nebo vás hodíme na fízlárnu, když tak. No, potom, co? Přece takhle nezmizí auto, hele, pojďte, to vás, možný. Pojďte, my vás, to je koncern, to se krade. Třeba jste jenom špatně tady zamotaná, tak my vás vezmeme, projedeme se po parkovišti, zjistíme, jestli tady nikde není. My to tady máme, my vám zima určitě. Jak dlouho tady hledáte to auto? To je to 5 minut ani ne, co jsem přišla, to asi jako ne. To už musíte být vymrzlá, tady nevidím teda. Já, kine, no jsem trošku zmatená, nejsem pražská, jak je to veliký, ale přece se zapamatuju, kde zaparkuju, ne? No tak jde co? Ale tak pojďme, tak my vás provezeme tady kolem. Prohlídneme to tady pořádně, co? Když tak zavoláme ty fízly a když tak ji pak odvezeme domů. Na policii, my vás můžeme přijmout na policii, to bude nedůležitý, protože oni než přijedou, ale oni řeší miliony bouraček. Ale rychleji. Pojďte. To bude asi rychlejší, no. Tak pojďte. Ale a máte ho spíš jako tam tím směrem, nebo tam tím směrem jste pak, no. No já myslím, že tadyhle v té řadě, no, teď tady hodně no, myslím, to je právě ono, vy jste zmatená. No, pojďte, my vás provezeme. No tak dobře teda. Buď se nebojte.